My nejsme ve světě, svět je uvnitř nás. Když jsem to poprvé slyšela, byla jsem zmatena. Jak může být svět uvnitř mne? Jak by mohlo být možné, že byste vy, jiná lidská bytost, žili uvnitř mne? Trvalo mi dlouho, než jsem pochopila, že to, co opravdu je ve mně, jsou tisíce vlastností a hodnot, které tvoří každou lidskou bytost. A že pod povrchem každého člověka je detailně propracovaný plán celého lidstva. Pochopení této skutečnosti je klíčem ke dveřím života, vstupem k nespoutané svobodě. Zkušenost reality je základem opravdové moudrosti. Když pochopíte, že obsahujete všechno, co vidíte na jiných, celý váš svět se změní. Naším cílem v této knize je najít a přivítat všechno, co milujeme a všechno, co nenávidíme na ostatních lidech. Když znovu získáme tyto nevýdané aspekty sebe sama, otevřeme si dveře k světu uvnitř. Když se usmíříme se sebou, spontánně se usmíříme se světem. Jakmile přijmeme fakt, že každý z nás zahrnuje vlastnosti celého světa, můžeme přestat předstírat, že my nejsme všechno. Většinu z nás učili, že se lišíme od ostatních. Někteří z nás se považují za lepší, než jsou ostatní, a spousta z nás věří, že je neschopná. Naše životy jsou utvářeny těmito soudy. Tyto soudy nás vedou k výrokům typu: Já nejsem jako ty. Klíč je v pochopení toho, že není nic, co bychom mohli vidět či vnímat, co bychom nebyli i my. Kdybychom sami neměli určitou vlastnost, nerozpoznali bychom ji v druhém. Pokud vás inspiruje něčí odvaha, je to odraz odvahy uvnitř vás samých. Jestli si myslíte, že je někdo sobecký, můžete si být jistý že jste schopen předvést úplně stejnou míru sobectví. I když tyto vlastnosti nevyjadřujeme neustále, jsme všichni schopni předvést jakoukoliv vlastnost, které si všimneme. Protože jsme částmi holografického světa, jsme všechno, co vidíme, všechno, co posuzujeme, všechno, co obdivujeme. Bez ohledu na barvu pleti, váhu či náboženské preference, sdílíme stejné univerzální vlastnosti. Všechny lidské bytosti jsou ve své podstatě stejné. Proslulý ajuvérský lékař Vasant Lad říká, že v každé kapce je celý oceán a v každé buňce je inteligence celého těla. Všichni jsme hltaví, smyslní, vzteklí a slabí. Není vlastnost, schopnost či aspekt kterou bychom nevlastnili. Jsme plni božského světla, lásky a skvělosti a stejně tak plni sobeckosti, tajnů stkářství a nepřátelství. Máme v sobě celý svět. V lásce a probuzení používá John Wellwood přirovnání k hradu, aby ilustroval svět uvnitř nás. Představte si, že jste nádherný hrad, s dlouhými chodbami a tisíci pokoji. Každá místnost tohoto hradu je nádherná a je v ní uložen zvláštní dar. Každý pokoj představuje jiný aspekt nás samých a je nedílnou částí celého dokonalého hradu. Jako dítě proskoumáváte každý kousek svého hradu bez studu či předsudků. Nepojácně v každé místnosti hledáte její klenoty, i její záhady. Lásky plně přijímáte každou z nich, ať už je to šatna, koupelna nebo sklep. Každý pokoj je jedinečný. Váš hrad je plný světla lásky a zázraků. Pak jednoho dne do vašeho hradu někdo přijde a poví vám, že jeden z vašich pokojů je nedokonalý, že určitě do vašeho hradu nemůže patřit. Naznačuje, že pokud chcete mít dokonalý hrad, měl byste dveře do tohoto pokoje zabouchnout a zamknout. Protože chcete lásku a přijetí, rychle tuto místnost uzavřete. Jak čas ubíhá, přicházejí do vašeho hradu další a další lidé. Všichni vám sdělují své názory o různých místnostech a je pochopitelné, že některé se lidem líbí a jiné ne. A tak pomalu zavíráte jedny dveře za druhými. Vaše nádherné pokoje jsou zamčené, uzavřené před světlem, zasunuté do tmy. Cyklus začal. Od té doby potom zavíráte z nejrůznějších příčin další a další dveře. Zavíráte je, protože se bojíte, nebo si myslíte, že místnosti působí příliš zoufale. Zavíráte dveře pokojů, které jsou příliš konzervativní. Zavíráte jiné, protože v jiných hradech, které jste viděl, takové pokoje nemají. Zavíráte další, protože vaši duchovní či náboženčtí vůdci vám tvrdí, že od některých místností byste se měli držet dál. Zavíráte každé dveře, které nezapadají do společenských standardů, nebo vašich vlastních ideálů. Ty dny, kdy se váš hrad zdál nekonečný a vaše budoucnost skvělá a vzrušující, jsou pryč. Už se nestaráte o každou místnost se stejnou láskou a obdivem. Na některé pokoje jste kdysi byl pyšný a dnes byste byl nejraději, kdyby zmizeli. Pokoušíte se vymyslet cesty, jak se jich zbavit? Jenže jsou součástí struktury hradu. Zavřel jste dveře všech pokojů, které se vám nelíbily, a jak čas ubíhá, jednoho dne prostě na tu místnost úplně zapomenete. Nejdřív si neuvědomujete, co to děláte. Stal se z toho zvyk. Když vám každý předává odlišné představy o tom, jak by měl vypadat nádherný hrad, začíná být mnohem jednodušší naslouchat jim. Než důvěřovat svému vnitřnímu hlasu, tomu, který miluje celý hrad. Když všechny ty pokoje zavřete, cítíte se najednou bezpečněji. Brzy ale zjistíte, že už bydlíte jen v několika malých pokojích. Naučili jste se, jak se uzavírat před životem a cítíte se tak pohodlně. Řada z nás tak uzamkne tolik pokojů, že nakonec úplně zapomene, že kdy bývali hradem. Začneme věřit, že jsme jen malý dům s dvěma ložnicemi, který potřebuje spoustu oprav. Teď si svůj hrad představte jako místo, kde umístíte všechno to, co jste, dobré i špatné, a že všechny aspekty existující na celé planetě existují i uvnitř vás. Jeden z vašich pokojů je láska. Další odvaha, jiný elegance a další půvab. Existuje nekonečný počet pokojů. Tvořivost, ženskost, upřímnost, čestnost, zdraví, asertivita, přitažlivost, moc, plachost, nenávist, nenasytnost, chlad, lenost, arogance, slabost i zlo jsou jednotlivými místnostmi vašeho hradu. Každý pokoj je podstatnou částí struktury a každý pokoj má někde ve vašem hradu svůj protějšek. Naštěstí nikdy nejsme spokojeni, dokud jsme méně, než jsme schopni být. Naše nespokojenost se sebou samým nás motivuje v hledání všech ztracených komnat hradu. Teprve až otevřeme všechny zavřené místnosti, můžeme najít klíč k naší jedinečnosti. Když jsem začala se svým hledáním světa uvnitř sebe, myslela jsem si, že je to nemožný úkol. Myslela jsem si, že svět je chaos a já nejsem. Myslela jsem si, že já nejsem vrah, nejsem bezdomovec. Nechtěla jsem doopravdy objevit, že mám všechny vlastnosti světa. Pokaždé, když jsem viděla někoho nebo něco, co se mi nelíbilo, říkala jsem si, že jsem jako tohle, jsou uvnitř mne. První měsíc jsem byla zklamaná, protože jsem opravdu nedokázala v sobě najít jakoukoliv z těchto špatných věcí. A pak jsem jednoho dne jela vlakem a všechno se změnilo. Jakási žena v mém kupé ječela na dítě. Horlivě jsem si opakovala, že já bych se ke svému dítěti nikdy tak nechovala a jak hrozná ta žena je, když nadává svému dítěti na veřejnosti. Najednou se mi v hlavě ozval tenký hlásek. Kdyby ti právě teď tvoje dítě polilo kakajem celý bílý hedvábný kostým, vyletěla bys jako šílená. Kousky skládačky náhle zapadly do sebe. Samozřejmě, že jsem byla schopná zlobit se na dítě. Nechtěla jsem si to připustit a proto jsem, když jsem viděla, jak někdo jiný zuří, byla odsuzující místo chápavá. Objevila jsem, že jsem schopná chovat se jako lidé, které jsem nejtvrději odsuzovala. Objasnilo se mi, že musím hledat vlastnosti, které mne u ostatních nejvíc obtěžují. Začala jsem je poznávat jako místnosti, které jsem zavřela. Uvědomovala jsem si, že i já dokážu ječet na své dítě, když mám špatný den. Pak jsem se podívala na bezdomovce a v duchu jsem se zeptala. Kdybych já neměla rodinu ani vzdělání a přišla o práci, mohlo by se stát, že by se ze mne stal bezdomovec? Odpověď zněla ano. Když jsem si představila změněné podmínky svého života, dovedla jsem si snadno představit, že bych mohla být a dělat téměř cokoliv. Pokoušela jsem se být každým člověkem šťastným, smutným, hněvivým, nenasytným i žádlivým tlustí lidé pro mne byli obzvlášť mimořádným cílem. Můj otec byl vždy silný a stal se součástí mých předsudků. Náhle se mi zdal jiný. Já jsem se narodila s drobnou kostrou a rychlým metabolismem. Uvědomila jsem si, že kdyby se systém mého metabolismu změnil a já bych dál jedla taková množství jídla jako dosud, byla bych také tlustá. Pořád ještě ale zbývalo několik oblastí, kde jsem měla problémy. Nikdy bych si sama sebe nedokázala představit jako vraha či jako násilníka. Pokoušela jsem si představit ty nejhorší okolnosti, které by se mi mohly stát jako dítěti, a uvědomila jsem si, že kdybych žila bez lásky, byla bych dospívala jinak. Za takových podmínek bych si vůbec neuměla představit, co bych byla a nebyla schopná udělat. Nesuďte člověka, dokud se neprojdete v jeho botách. I když pro mne bylo těžké některé tyto povahové rysy přijmout, musela jsem se podívat do tváře skutečnosti, že démon žije uvnitř mne. Někdy otázka nezní, jestli v tu chvíli máte nějakou vlastnost, ale jestli byste takovou vlastnost dokázali za určitých podmínek projevit. Zkoušela jsem to se všemi typy lidí, kteří mne znechucovali či odpuzovali. Některé bylo těžší přijmout než jiné. Někteří trvali déle, ale nakonec bývalo jen málo, co jsem nedokázala přijmout. Během času můj vnitřní hlas, který mne provázel životem a soudil všechno a všechny, umlknul. Klid mysli je něco, o čem jsem celý svůj život snila a teď jsem viděla, že je možné ho dosáhnout. Uvědomila jsem si, že jsem soudila lidi vždy, když projevili nějakou vlastnost, kterou jsem sama nedokázala přijmout. Když se někdo vytahoval, už jsem ho neodsuzovala, protože jsem věděla, že i já se vytahuji. Jedině, kdybych byla naprosto přesvědčená, že já takového chování nejsem schopná, Mohla bych být rozčílená a ukázat na někoho jiného prstem. Natáhněte ruku přímo před sebe a ukažte na někoho. Všimněte si, že jedním prstem ukazujete na něj a třemi prsty zpátky na sebe. Všichni máme příležitost vyčistit své hrady, otevřít dveře do každé místnosti. Můžeme vstoupit dovnitř a vymést prach který skrývá skvělost a krásu každé místnosti. Uvidíme, že každá místnost volá po něčem jiném, aby mohla jasně zazářit. Některé z našich místností potřebují lásku a přijetí, některé potřebují trochu oprav, jiné chtějí jen pozornost. Ale bez ohledu na to, co potřebují, víme, že jsme schopni to dát. Když chceme žít podle naší plné velikosti, Musíme dovolit všem částem našich skvělých osobností, aby s námi byly a byly respektovány. Musíme vykročit z naší bubliny falešných představ a postavit se do vlny nového světla. Jako individuální bytosti musíme rozšiřovat naše vnitřní vědomí, aby obsáhlo každou část naší lidskosti. Když vidíte sami sebe jako malý domek, Musíte si stvořit vnitřní svět, jaký je potřebný k obsažení celého hradu. Opravdu chcete vnitřní mír? Jestli ano, je váš. Zdejte se, přestaňte bojovat, přestaňte se bránit, přestaňte předstírat, přestaňte popírat, přestaňte lhát sami sobě. Vzdejte se svých ochran, svých zdí, klece, která vás obklopuje. Nesnažte se o dokonalost, protože to je právě touha po dokonalosti, která nás vede k budování zdí. Usilujte o celistvost a o světlo i tmu, abyste mohli žít vyváženě. Stejně jako každá věc má svou světlou a temnou stránku, tak je to i s lidmi, protože být lidskou bytostí znamená být vším.